vládní krajský, ty vole. Nás málem sebrali policajti ve 3 ráno, ty vole, pak jsme šli, vole. Opět se tyhle ty dva týmy setkávají tělo na tělo, na dráze. Komu to půjde tento dneska rychlejc? Vranovice, první dráha, Raditice, druhá dráha. Jsou ve finále a já už jenom doplním čas 14 vteřin a 60 sekund.